Když na Alzatechu mluvím o telefonech, tak jsou to většinou nabušený smartfony s obříma displejema, který se sotva vejdou do kapsy. Dneska to ale vezmu z druhého konce a ukážu vám telefon, který je velký asi jako rtěnka. Pelit Mini 1. Tenhle ten 5G telefon má na svědomí pro mě neznámá značka Pelit. Je to konkrétně model Mini 1 a za sebe musím říct, že to je vůbec nejmenší telefon, který jsem kdy držel v ruce. A to tam počítám i dobu před 15 rokama, kdy malý telefony byly v kurzu. Opravdu koukejte, jak je malinký, když vedle něj dám Honor View 20, tak to je úplně neuvěřitelný rozdíl, až vtipnej. Ten telefon, dalo by se říct, je asi stejně velký jako zapalovač nebo rtěnka. Je to prostě prcek. I přesto ale v ruce působí celkem solidně. Předek je z plastu, hrany taky, ale záda ty jsou kovový, takže klobouk dolů aspoň za tohle. Na výšku tenhle telefon nemá ani 10 cm a váží nějakých 75 gramů. I přesto se sem ale podařilo vtěsnat 1,44 palců velký LCD display a starou dobrou hardwareovou klávesnici. Jo, to jsou ty vzpomínky na starý časy, kdy člověk, aby napsal písmeno C, tak musel třikrát zmášnout dvojku. Hrozný takhle psát SMSky, ale je to docela pěkný si zaspomínat. Dále je tu také Bluetooth, poměrně hlasitý repráček a otvor pro sluchátka, který zároveň slouží jako anténa pro FM rádio. Největší úlet ale je, že tady nechybí ani fotoaparát. Sice má jenom 0,3 megapixelu a fotí otřesně, ale je tady, což je na takovýho prcka prostě cool. Hodně vtipný je, že po pořízení snad druhý, třetí fotky mi telefon napsal, že je paměť už plná a v tu chvíli mi přišlo vhod, že je tady taky slot pro paměťovou kartu. Ten se skrývá pod vyjmutelnou baterií, tedy na zádech, a kromě toho na stejném místě najdeme i dual slot pro simky. Tady tuhle kombinaci, dvě simky plus jedna paměťovka, kolikrát najdeme ani u moderních vlajkových lodí. A o to vtipnější je, že je to tady. Jinak musím říct, že ta tlačítka jsou tak malá, že psaní SMSek je tady téměř nemožné. Vždycky zmášnete třeba 3 čudlíky najednou, takže určitě, když už nějaká komunikace, tak spíše telefonovat. To telefonování je tady docela dobrý. Hodně mě překvapilo, jak je ten hovor čistý. Osobně jsem čekal, že to bude trošku takový zastřený, možná nekvalitní zvuk, ale opak je pravda. A co se týče samotné orientace v systému, tak samozřejmě tady není Android, to se dalo očekávat, je tady Java OS. A ta orientace je docela v pohodě, je to celkem intuitivní, jednoduchý, přímočarý. A vlastně celé to projíždění menu závisí na směrovém tlačítku, které je ale taky docela malé. Takže i když je ta orientace o něco jednodušší, tak i sem tam zmášnete něco, co nechcete. No a protože tady není Android, tak samozřejmě nemůžeme počítat s nějakým messengerem ani hrami. Přesto si tady ale můžete zahrát hada, měnit tapety, poslechnout hudbu. Baterie ta má 400 mAh, je tedy tady vzadu, a co je na tom skvělý je, že je vyjmutelná. Jinak co se týče výdrže, tak vzhledem k nenáročnosti telefonu baterie vydrží klidně 4 až 5 dní a nabíjení pak tady probíhá ještě přes mini USB, což je taky vtipný. Jsou teda tady takové určité retro prvky, možná si hezky zaspomínáte u tohoto telefonu. A rozhodně neříkám, že to je náhrada za klasický smartphone, který používáte, ale za těch pár stovek toho mini jednička umí opravdu hodně. A kdybych měl mluvit za sebe, tak já bych si tenhle ten telefon, když už bych si ho pořizoval, tak buď ze srandy, abych vytrolil kamarády. Představte si jejich výraz, když před nima tohle vytáhnete a začnete telefonovat. Musí být k nezaplacení. A nebo kdybych třeba jel k vodě, nebo jel na koncert, tak přesně tady tenhle ten telefon za pár stovek můžu obětovat, kdyby se náhodou ztratil nebo rozbil. Z telefonu se dovoláte, napíšete zprávu a navíc se všude vejde, což je vždycky na tady tyhle ty situace to jediné, co potřebujete. Já nevím, co k tomu říct, co víc od telefonu za pár stovek chtít. Jinak určitě taky nezapomeňte napsat do komentářů, jestli vás videa o těch funny těch věcech baví, jestli se vám líbil záchod, který jsme nedávno ukázali, nebo právě tady tenhle ten mini telefon. Ať víme, jestli podobné produkty, jestli podobné cool tech věci máme dělat i nadále. Teďka už je to ale ode mě opravdu všechno, takže odebírejte, dejte zvoneček a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa.